Přátelé, ještě jednou zápas slunce u Herkulovy věže. Neklidný Biskajský záliv. Zapadající sluníčko. Metropole Galicie a Coruña. A to je onen. Herkulova věž, římský maják. A opět neklidný Biskajský záliv. A kromě toho zde máme menhiry po Keltech. Protože Galicie, už podle názvu, byla keltskou říší, keltským územím. Tam se přestěhovali Kelti také z Čech, tedy Bojohémům.